Dobrý den. Dnešní video bude tak trochu o létání a tak trochu o Mírovu. Jeden den jsme měli tu možnost se proletět nádherným letadlem, tak jsme to využili, bylo krásné počasí, měli jsme možnost letět nad částí Moravy. Bylo by divné, kdybychom nezaletěli i nad Mírov. Problém byl v tom, že jsme byli docela rychlí a docela pomalu jsem mluvil. Zapomněl jsem na některé technické věci, ale potom jsem to dohnal tedy tak, aby aspoň video vzniklo, ale nestíhal jsem popsat situaci, popsat Mírovský hrad tak, jak bych si představoval. Shodou okolností jsem pár dnů na to měl možnost na Mírov znova jet, tentokrát autem, a vyzvedával jsem tam Tomase, který si celkem odseděl 13 let a dnes byl propuštěn. Žádná podmínka, nic takového, pěkně do hodiny, do dne. Takže v 9 hodin ráno jsem byl na Mírově, přijel jsem přímo k bráně, kde jsme měli zvláštní povolení, abychom mohli naložit věci, takže docela mě to pobavilo. Tam ještě bylo nějaké řešení, nějaké domluvy, dohady a tak dál. Tak já jsem využil situaci a obešel jsem hrad ze spodu, tam je taková cestička, stezka, když se tam přijete podívat, a dostanete se až přímo pod stěnu, ze které jsem já utekl. Takže jsem neváhal, natočil jsem video, i když uznávám, že zrovna to bylo v době, kdy vycházelo slunce a nejvíc svítilo, ozdařovalo právě stěnu s oknem, z kterého já jsem utíkal, takže to není to vůbec jako ideální, není to až tak dobře vidět. Ale natočil jsem něco, co jsem chtěl. Původně jsem si myslel, že bych vylezl po té stráně až přímo k plotu, ke koridoru, přes který se prostě nesmí, v kterém už běhají psy, a tam jsem chtěl natočit přímo zeď, aby se to všechno viděli, ale upozorňuji vás, že to bylo něco tak strmého, že jsem nad tím zůstal sám zírat a je tam prostě opravdu tolik starého jako klestí a starých stromů napadaných a je tam takový prales. Je to úmyslně samozřejmě udělaný, je to tak schválně nechaný. Takže jsem tam vůbec nevylez, nechal jsem to být, ale z této strany, z toho východu, odkud já jsem utekl teda, tak to jsem natočil takové jenom informativní video, jenom aby se to viděli, měli aspoň trošku představu. Je pro mě dodnes nepochopitelné, jak jsem dokázal tam tudy běžet dolů ve tmě, kdy jsem neviděl, kdy jsem se jenom díval nahoru, abych viděl skrz ty stromy oblohu a viděl vlastně, kde jsem, abych nenarážil do stromu, kdy byla absolutní tma. Nebudu mluvit o tom, že na mě stříleli, ale to už ne, když jsem běžel tím lesem dolů mezi těmi stromy, tak to už na mě nestříleli, to je pravda. Ale prostě taková ta nostalgie, podíval jsem se, natočil video, mrtnete se sami, je to opravdu všechno naprosto jako umělé, spontánní nápad, který zrovna vznikl. Dotočil jsem, došel jsem pro Tomase, sjeli jsme kolem hradu z druhé strany a natočil jsem tu stranu z jihu, kde jsem potom vlastně strávil už takový nějaký, řekněme, mnohem přijatelnější období, chvíli, kdy už jsem byl v ostraze, už jsem nebyl ve zvýšené ostraze a už se tedy blížilo mé propuštění. Tolik asi k tomu videu, abyste k němu byli schovývaví. Je to opravdu jenom takový pokus vám ukázat něco. Něco z toho, jak jsme si užívali létání, a něco z Mírova. Tak se na to mrkněte a nebuďte jako z toho zklamaní nebo smutní, že to není opravdu profesionální. Nic takového, já se na nic takového nehraju. Já prostě natáčím videa tak, jak mě to napadne. Mějte se pěkně. Tak jsme v Záhoří.
letiště Záhoří, Franta vás taky pozdraví. Chystáme se na start, vypadá to, že poletíme na Mírov. Já jsem udělal takovou zásadní chybu, nechal jsem tyč, tak to bude taková divočina, ale jdeme na start. Tady se míjíme se strojem, který přistává.
pozadí zoologická zahrada, takže na zoologickou zahradou se lítat nebude, tak to bude rozkročovat nějak. A tady už to trošku hází, nejsme nějak vysoko, ale už to hází. Takže snažíme se, aby jsme doletěli teda na ten výrok. A jak vidíte, Olomouc byla chvílka, a je teď na výrok, tak jsme Mohelnice, výrok. Teď jsou tady sice cestou tak nějaký hrady, jestli se nepletu ještě, ale bouzou určitě, ale zatím počkáme. Takže se podívejte, nádherný hrad, to je takový ten fricekovský bouzov, tady se natáčelo hromada pohádek, což je jasný. Jak říká Franta, hrad v Kuklovské vesnice, ale to teda pěkný. My jsme tady z té louky pod hradem hnedka, jsme startovali balónem, jednou mě tady přemluvili na to, ale tohle to je krásný teda. Takže cestou na Mírov, nejenom Svatý Kopeček, ale taky hrad Boudov. Nádherný. No a teď už nás čeká Mírov. Takže přátelé, Boudova na Mírov, chvilička. A podívejte se, ono totiž, řekněme si to na rovinu. Tady to je obrovská romantika. Podívejte se, tady ten kraj, to je nádherný. Kopce, tady není žádná nutná rovina, je to tady pěkný, ale ono je to pěkný jenom zvenku, jo. Vevnitř v tom hradě vás upozorňuju, tam to teda moc pěkný není, skutečné. Tam vám to nedoporučuju nikomu. Říkali jsme si s Frantou tady, že bychom jim tam hodili nějaký letáky na nádvoří, ale ono se nad tím hradem nemá přelítávat teda, jo. Jako, když je to taková zoologická, tak jim pomalu. Ale nad tím hradem by se přitávat nemělo. Nemýšlím, jak to udělat, aby jsme se tam taky viděli. Oblíte se to jednou, na to nechci, to vezmeme jednou teď a podívejte se, abych vám to rád popsal i. To, co vidíte ty hodiny uprostřed, tomu se říká věž. Ty věži jsou schody, které se může vedovat nahoru. A tady ten vepřed, teď vidíte vstup do hradu. Tady, co vidíte, takovou tu velkou bílou budovu. To bylo tím nějaký silo, nějaký sítky nebo co. Ale pak tam v tom udělali celý, dneska tam jsou tam může taky vězni. To, co vidíte úplně nalevo, tak tam je nějaká truhlárna a vedle toho je ubytovna pro vězni. Tam jsem byl jednou zavřený měsíc a v té budově jsem byl sám, kde mě hlídal mrak pachařů. A teď vidíte, křídlo nám to schová, ale já vám to ukážu takhle. A z té strany, co vidíte, tak tady je ta celá druhý okno od hora. Zase nám to teda nevidíme to ještě, ale škoda. No je to, nevadí. Tak z té strany já jsem utekl, abyste teda věděli o tom.
podívejte se, jak jsou tady krásné kopce. To je opravdu romantická, romantická krajina. Ten Mírov by byl fakt hezký, ale ne Bebíc, ne. Konečně vidíte taky vrtuli, která stojí. Zdravím vás z Mírova. Jdu cestičkou pod hrad. Tady vám ukážu, už vidíte vlastně hradní komplex, ale ze spoda pod hradem. A jdu přímo k tomu místu, kterým jsem vlastně utekl. Tady to, co slyšíte, možná slyšíte, tady je psinec, to znamená, ti psi byli ode mě vlastně pár metrů, ale vydali se za mnou až hodně, hodně dlouho po tom, co jsem byl pryč, takže tomu se jenom tak vždycky usmívám. Tady vidíte to, co vidíte přímo teď nade mnou, tak to je takový ochost, na kterým hnedka na jeho rohu je takzvaná špačkárna, neboli věž, neboli věž, kde seděl hlídač, který hlídal mé okno. A to tady teď přesně uvidíte. Já vás vedu přímo k místu, kde jsem utek, a tady nějaký pejsek. Vidíte to? No a teď se dostáváme, tady vidíte konečně hrad. Tady máme nějaké, nevím, co to tady má být, věznice Mírov, vystavěný na Sokomhoru, tady vidíte teda to jsou věci, které tady dřív nebyly. A teď vám ukážu místo, tady budeme muset asi vlíst, když se podíváte, tak vidíte hrad. A teď se podívejte na tu obrovskou výšku, já vám jenom tady trošku zdokumentuju, odkud kam, a já teda, ježišmarja, tady vidíte tady i bedne, je docela problém. Teď si představte, že tady tudy,
takhle se podívejte dolů. Tady z toho srázu, takhle dolů, jsem běžel ve tmě. Ve tmě valily se za mnou kameny, bylo to docela štipný. A tady já vám teď ukážu místo přesně, z kterého teda jsem utíkal. Dostáváme se tady nahoru a teď se podívejte, já tam ani nepolezu, protože nebudu se prodírat tím houštím nahoru. A teď se podívejte, jo. Tady to vypadá takto. Takto neuvěřitelně. Ten hrad prostě, jo, ten hrad je neskutečný, vidíte to? A tam slyšíte nějaký řev opravdu. Nevím, jestli tam mám teda skutečně líst. Nechce se mi, protože je to hodně, hodně kopce, ale zkusím to, ježišmarja, dostat se tam teda je problém. No, je to těžký. Hrad je nasvícený. A tady aspoň kousek zkusím. Ježišmarja, no nejde to, je to tak strmý, že vylíst nahoru je prostě problém. A ještě přitom natáčet. A tady aspoň vám skrz, tady je to tak, jak vidíte, slunce to osvícuje. A tady to, co vám ukazuju, tak to je přesně to okno. Druhé okno je pod střechou, je takzvaný šestý oddíl. A to okno pod tím, to je pátý oddíl. A z toho pátého oddílu, z tohoto okna, já jsem musel vyhodit tu kotvu sem dolů až na to cimbuří a na ty hradby a pak tam odtaď jsem musel slíct a tady jsem potom takhle se běhnul dolů a tady odtaď se podívat zase takhle až dolů prostě tímhletím lesem, no prostě bylo to šílený. Ale tohle jsem vám chtěl ještě ukázat, protože jsem tady předevčírem lítal letadlem s kamarádem a jenom abyste viděli, abyste měli tu představu, kde ten hrad končí, jo, jak je to. Podívejte se, tam teprve ta modrá obloha, tohle to pořád vypadá jako zeď, ale ty okna jsou tam docela špatně vidět, protože na to svítí slunce, ale je to neskutečná výška. Když se podíváte tady odtaď, prostě tady jsme my a teď jdete nahoru a teď tady pořád tam vidíte, co se tam odehrává. No je to neuvěřitelný. Ještě vám to natočím pak z druhé strany. Tady vám ještě udělám jeden takový záběr, abyste to viděli z této strany. Dostáváme se na ten roh, ale prostě musel bych vylíst tady přes tenhle prales. A to opravdu se mi nechce, to se mi skutečně nechce. Teď už neběžím o svobodu, nejde o svobodu, teď už jsem na svobodě a jenom vám to takhle zdokumentuju. Dobrý den, zdravím vás z Mírova, tady vám ukážu Páv na Mírově, si tady procházejí pávy, tady to je úžasný. A tady vám ještě ukážu jednou hrad, jsme pod hradem z druhé strany. To znamená, tato strana, když se podíváte pod tou střechou, tak to je oddíl číslo 10. Pod tím je číslo 9 a ty třetí okna dole, to je číslo 8. A tam jsem byl vlastně, dá se říct, přeřazen, přemístěn v době, kdy mě soud po 20 letech přeřadil ze zvýšený ostrahy do ostrahy. Víc jak 20 let to trvalo, v té ostraze jsem byl asi 2 roky. A tady jsem bydlel, to okno, které nevidíte, když se podíváte na pravou stranu té zdi, tak vidíte na kraji 2 okna 10. oddělení, 2 okna 9. a pod ním jsou 2 okna 8. A já jsem byl v celé, která tam to okno je to druhé od toho rohu. Druhé od rohu, první byl Bertík a druhý jsem byl já. Bertík tam byl v 5-6 lidech a já jsem byl na samotce opět. Ale už to bylo o tom, že to oddělení bylo otevřené a už jsem se tam mohl pohybovat po chodbě a to byl ten závěr, to byl naprostý závěr. A tady podívejte se, kdo to tady kráčí. No, prostě příroda je tady úžasná, jak vidíte. No a nad tím hradem jsme tady lítali, ale v tom letadle se špatně namlouvalo to, co jsem vám chtěl říct. Takže jsem tady dnes vyzvedl Tomase, který tady odseděl 13 let, takový hodnej kluk,
13 let, dnes jsem pro něj zajel, vezu ho domů, takže jsem to využil a natočím tady toho ptáka. A tady vám natočím i pana Tomase. Podívejte se, jak se směje. Po 13 letech vychází z vězení. Tak si nejdejte pozor, je to strašný zločinec, jo? Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.